Výstava Otto Plácht, kolektivní nevědomí umění a drog, vnitřní obrazy duše a vnější krása světa, analogie interního a externího, drogy, psychedelika, změněné stavy vědomí, imaginace, meditace, démoni a andělé, amazonský prales v odrazu urbanistické džungle velkoměst, nekonečná pestrost duše a světa, závislost, nemoc ducha a zmatek moderního světa, důležitost spirituality při léčbě závislosti, spiritualita jako součást procesu úzdravy. To jsou analogie mezi uměním Otty Plachta a neziskovou organizací Sananim, usilující o úzdravu lidí závislých na drogách. Tak já bych vás chtěl přivítat na vernisáži výstavy Otty Plachta, kterou pořádáme organizace Sananim. Začalo to tak jako trochu na punk, ale myslím, že to dopadlo docela jako krásně, seriózně, úžasně. Na té fialové pozvánce, kterou jste možná všichni dostali, ať už papírově, anebo přes e-mail, mě zaujala souvislost mezi vnitřním a vnějším. Venku i uvnitř jeden svět, říká Goethe. A začal jsem uvažovat o souvislosti mezi lidskou myslí a pralesem. O pralese se vyjadřujeme, ať už se díváme na jím inspirované obrazy, nebo na různé filmy, nebo někteří z nás aspoň v šumavském pralese třeba byli a mají zážitek čehosi nespoutaného, čehosi záhadného, plného tajemství a stínů, možná plného duchů, možná nebezpečného ve svý veškerý kráse. Ale to je pohled zvnějšku, pohled hosta, pohled návštěvníka, pohled někoho, kdo v pralese nebydlí. Kdybychom naslouchali těm, kteří v pralese bydlí, slyšeli bychom jiná slova, protože pro ně je to jejich vlastní svět v jednotě vnějšího a vnitřního, kterou my dnes v téhle kultuře už jako marně hledáme. Vědí o cestách, o jedlém ovoci, o jedovatých hadech. Vědí také o tom, že tamhle za tím kopcem bydlí zlém zimu eka a tam se nechodí. Napadlo mě, zdali jsme vlastně my v tomto smyslu obyvatelé naší mysli. Protože se také o ní vyjadřujeme často jako o něčem záhadném, plném tajemství, plném něčeho, s čím se třeba nechceme příliš setkávat. Jako by to znamenalo, že jsme ve své vlastní mysli také jenom hosté, jenom návštěvníci, nejsme původními obyvateli své mysli. A nabízí se otázka, kdo jsou původní obyvatelé naší mysli. Nazval bych je prabytostmi. Sigmund Freud se o nich vyjadřoval jako o přenosových imágách. Držel se střízlivě v rámci rodinné genealogie. Carl Gustav Jung se rozmáchl daleko dál a nazval je archetypy. Praobrazy lidských postav, které nás spojují nejen uvnitř naší kultury, ale také transkulturálně s celým lidským rodem. Oba otcové moderní psychoterapie, Sigmund Freud i Carl Gustav Jung, pojímali svoje psychoterapeutické metody nejen jako metodu zdravit,
ale také a často především jako metodu bádání v hlubinách lidské mysli, která měla za cíl nás s těmi prabytostmi seznámit, abychom se jich přestali bát a abychom si v nich nalezli učitele, jak se bezpečně v našem pralese pohybovat. Mistře, díky za tuto inspiraci. Všem bych doporučoval cestu do amazonského pralesa, nejenom kvůli ayahuasce, ale kvůli tomu, aby člověk viděl, v jakém stavu to tam teďka je. A což není zrovna stav, který by se dal považovat za ideální. A nějak tak jsem rád, že jsme se tady sešli a určitě jsme se tady sešli mnoho lidí, který jsem vlastně ještě ani nedokázal potkat. A celá ta myšlenka je vlastně založená na tom, že existuje lék na to, aby člověk se tak nějak v té své vlastní smrti znovu z mrtvých vstal. A o tom je celá ta ayahuasková terapie. Nevím, kdo to je, to silný lék a je těžký ho jakoby v životě zkusit a dál s tím žít. Já jsem se rozhodl, že to zvládnu tím, že budu pořád dál malovat a tím pádem jsem začal někdy v začátku těch 90. let znovu malovat po tom, co jsem vlastně malovat na chvíli přestal a do dneška vlastně maluju takový jeden dlouhý obraz, který se vám tady rozvíjí na všech těch malých obrázcích. Já jsem už teď okouzlený a je to pro mě další zkušenost toho typu, že když člověk do něčeho jde s nadšením a bezelstně, takže to může jako takhle krásně dopadnout, aniž by nutně potřeboval. Jo, ty alimentos. Alimentos. Nějaký jako speciální profesionální přístupy. Tak. Dobrý večer, já jsem Marek Šmejkal, vedoucí denního stacionáře Sananim a tady ta výstava je velmi netradiční a myslím si, že je to velmi fajn, že se můžeme seznámit s tím uměním, který je svým vlastním způsobem tak trošku pohled z druhé strany, který si myslím, že trošku chybí a moc zvu tady na tu výstavu a já ji moc oceňuji a moc se mi líbí.